Chcete ekologické a zároveň ekonomické vytápění? Seznamte se. Firma Step Trutnov vám pomůže snížit náklady na teplo až 4x. Naše kotle spalují veškerou biomasu a jsou vhodné pro zemědělské podniky, obce, školy, nemocnice, hotely a další jiné objekty. Bližší informace a další produkty najdete na našich stránkách www.steptrutnov.cz. To nejlepší příslušenství a kvalitní servis pro váš iPhone, iPad a Mac nabízí Apple Mix. Nabíječky, propojovací kabely, kryty GES, barevná sluchátka a tvrzená skla. V autě oceníte náš vychytaný magnetický držák a pro zvýšení odolnosti vašeho telefonu máme kvalitní tvrzená ochranná skla. Apple Mix, to je váš partner ve světě příslušenství pro zařízení Apple. Pneubazar u nás. Mírně jete pneu za 30% ceny nových. Nové pneu za ceny jako na internetu. U nás zakoupené pneumatiky namontujeme a vyvážíme zdarma. Pneubazar u nás, Velký Beranov. Poznejte výhody podlahového topení s firmou Ecotherm. Ecotherm, to je specialista na podlahové topení, elektrické topení a topné kabely. Nejlevnější pořizovací náklady a provoz bez údržby. Zdravé vytápění vhodné i pro alergiky. Montáž zajistí zkušení odborníci. S firmou Ecotherm vás zima nezaskočí. Více o našich produktech na www.topeniprahacz a na e-shopu www.ecothermpraha.cz. Tuzemák. Rozumně uložená měna. Veřejné dopravě v jižních Čechách ubývají cestující. Komejníci mají plné ruce práce. Pěkný den, vítejte u sledování nových minut regionu. Jihočeský kraj nyní pozoruje úbytek cestujících ve veřejné hromadné dopravě. Od roku 2010 činí pokles zhruba 10%. Bohužel naopak cestuje více lidí osobními automobily a tím pádem jsou silnice, města i parkoviště stále více přeplněné. Jihočeští dopravci doufají, že se situaci podaří alespoň částečně vyřešit zavedením integrovaného dopravního systému. Díky němu mohou cestující využít na přepravu ať už vlakem, autobusem či trolejbusem pouze jednu jízdenku. Zda se nový systém osvědčí, se ukáže v nejbližších měsících. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Topná sezóna pomalu, ale jistě začíná a komíníci na Vysočině tak mají plné ruce práce. Většina lidí totiž nechává odbornou revizi komína na poslední chvíli a komíníci pak nevědí, co dříve. Zpráva o každoročním čištění a kontrole spalinové cesty je povinná a při jejím nesplnění hrozí majiteli nemovitosti pokuta až 25 000 korun. Navíc si podle komíníku většina lidí zcela neuvědomuje rizika, která jsou se špatnou údržbou komína spojená. Proto se rozhodně nevyplácí čištění komína nijak podceňovat. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. To byla poslední zpráva dnešních minut regionu. Mějte se krásně a já se těším na viděnou opět příště.